Jogu cvičím, protože mi pomáha sklidnit mysel. Preferuji pomalejší druh jogy, proto mi vyhovuje tady cvičení v tomhle centru u Jany na jejich hodinách hatha jogy. Jana cvičí precízně a já mám ráda, když jdeme hlouběji do jednotlivých asán, aby jsme měli čas je prodýchat. Tohle centrum jsem si vybrala náhodně na webových stránkách. Přišla jsem sem a úplně se mi tady zalíbilo. Je to velmi jednoduchý a čistý prostředí pro cvičení jogy. Myslím, že úplně nejvhodněji, když si potřebujete sklidnit mysl a své tělo.